Na řekách a rybnících už se objevuje ledová krusta a nás to bude čím dál tím víc lákat obout brusle, vzít hokejku a dát se do toho. Ale pozor, led ještě nemusí být úplně pevný a když se do něj probořímme, tak musíme vědět, co máme dělat a na to se teď právě podíváme. Pokud se pod vámi prolomí led, je třeba se i hned zachytit za okraj otvoru. Volejte o pomoc. Je vhodné obrátit se do směru, odkud jste přišli, protože tam je jisté, že je led pevnější. Při vystupování se na rukách nevzpírejte, ale snažte se na led nasunout celým tělem. K tomu si pomáhejte kopáním nohou nebo vyšlapáváním vody. Když se dostanete na pevný povrch, opatrně se odkutálejte nebo odplaste do bezpečí. Při provádění záchrany jiného člověka musíte postupovat rychle, avšak s největší opatrností. Proto před zahájením záchranné akce událost ohlaste na tísňovou linku složek integrovaného záchranného systému. Dále zvažte, zda je ve vašich silách tonoucího zachránit. Nachází-li se tonoucí v blízkosti břehu nebo pevného okraje ledu, je možné mu podat kus svého oděvu, hokejku nebo třeba tažné lano z vozidla. Pokud není ve vašich silách tonoucího zachránit, pokuste se s ním navázat komunikaci a hoďte mu nějaký předmět, třeba větev, které se bude moci držet do příjezdu záchranářů. V případě, kdy zachránce jde do vody bez jištění na laně, významně snižuje úspěšnost záchranné akce, protože hrozí kromě prochladnutí i fyzické vyčerpání. Vzhledem k vysokému riziku proto lze tento způsob záchrany použít pouze v blízkosti břehu, kde je malá hloubka, například při prolomení malého dítěte. Pro usnadnění záchrany můžete použít vyprošťovací bodce, vyrobené například z vyřazených šroubováků. Hroty zaříznete na 3 až 4 cm a naostříte do špičky. Ty potom opatříte krytkami. Při pohybu na ledu můžete mít ledové bodce zajištěné šňůrou kolem krku. Většina z vás se v životě do takovéto situace asi nedostane. Ale pamatujte si, že štěstí přeje připraveným. V prostorách Trojského zámku v Praze byly slavnostně předány služební medaile a plakety Hasičského záchranného sboru České republiky. Mezi 117 oceněnými jsou kromě stávajících a bývalých příslušníků Hasičského záchranného sboru České republiky také zástupci obcí, měst i krajů, ostatních složek integrovaného záchranného systému nebo úzce spolupracujících společností. Medaile za statečnost civilním občanům uděluje ministr vnitra Milan Chovanec, služební medaile pak generální ředitel Hasičského záchranného sboru České republiky, generálmajor Drahoslav Ryba. Medaili za statečnost obdržela paní Jana Balcárková z Olomouckého kraje, která neváhala pomoci těžce zraněnému muži po dopravní nehodě. Jana Balcárková vytáhla zraněného za oblečení ven z hořícího vozu a za malý okamžik auto explodovalo. Svým rychlým, rozhodným a odvážným jednáním s nasazením vlastního života zachránila mladému muži život. Podobně statečně se zachoval také Bohumil Trunda, také z Olomouckého kraje. Bohumil Trunda spatřil kouř valící se z rodinného domu v obci Troubelice a vydal se na pomoc. Když uviděl, že v podkroví jsou lidé, tak je s pomocí žebříku nalezeného na zahradě zachránil. Medaili za statečnost převzal také operátor a technolog společnosti Unipetrol Karel Tábořík. Ten se na místě snažil oheň usměrnit ještě před příjezdem jednotek požární ochrany. Prostor opustil až v okamžiku, kdy nebylo možné pro šířící se plameny pokračovat. Generální ředitel Hasičského záchranného sboru České republiky generálmajor Drahoslav Ryba udělil také medaili veliteli Hasičského záchranného sboru podniku Unip Petru Kláraltovi, který osobně spustil jeden z hasebních monitorů v místě požáru v pyrolyzních pecí a dále zajistil včasnou evakuaci všech více než 3000 zaměstnanců do bezpečí. Oceněna byla také celá směna Hasičského záchranného sboru podniku Unipetrol ve složení Radek Novotný, Eduard Podešť, Robert Pajer, Tomáš Vyhnálek, Josef Šop, Lukáš Eibl, Jan Jurda, Libor Matějovič, Tomáš Novotný a Josef Kučerka. Generální ředitel Hasičského záchranného sboru generálmajor Drahoslav Ryba udělil také dalších 102 medailí za zásluhy o bezpečnost, medaile za věrnost prvního stupně a také plakety.
Nacházíme se v prostorách střední průmyslové školy chemické Pardubice a jsme tady z toho důvodu, že nám tady probíhá cvičení, které je zaměřené na využití trinsu, tedy jakým způsobem hasičům dokáže chemie nebo chemici pomoci při zásahu. Jedná se o ukázku zásahu na nebezpečnou látku s využitím transportního a informačního systému při převozu nebezpečných látek s tím, že těm studentům jsou ty situace komentovány. Co je tou nebezpečnou látkou, proti které dnes hasiči zasahují? Ta identifikace byla stížená tím, že měli neúplnou informaci, zejména co se týká UN kódu a Kemmler kódu, což jsou základní identifikační údaje, které jsou povinni přepravci uvádět při přepravě nebezpečných látek. Z toho důvodu museli hasiči využít rady odborníka, který poskytuje transportní informační a nehodový systém. Ten transportní informační nehodový systém je v podstatě sdružením podniků, kteří ho provozují v oblasti chemického průmyslu a v podstatě nám tyto firmy poskytují svoji odbornou pomoc při dopravních nehodách s výskytem nebezpečných látek. Co musí hasiči všechno udělat, když přijdou k takové nehodě? Prvotní je identifikace té situace na místě, to znamená, jaká hrozí nebezpečí. Tady bylo hlášeno, že došlo k vysypání sudů a že z toho něco uniká a že při úniku dochází k nestandardním situacím, jako odpařování nějakých pár, tetelení vzduchu horkého. Takže to jsou ty prvotní informace, které z toho místa od toho ohlašovatele nám říkají, že se zřejmě bude jednat o zásah na nebezpečnou látku, velitel zásahu. A tyto informace musí vyhodnotit a musí stanovit základní postup. Musí stanovit nebezpečnou zónu, musí stanovit vnější zónu, musí stanovit zónu ohrožení, musí zvážit, jestli bude nutné evakuovat obyvatelstvo. Těch činností má velitel zásahu poměrně hodně a je kladený důraz na to, aby se rozhodoval rychle a aby ta rozhodnutí byla kvalifikovaná. Bylo nutné jenom se soustředit na ten únik té unikající látky a na to, aby přesně identifikoval, o jakou nebezpečnou látku jde. Takže na tady tuhle kyselinu sírovou bylo jednoduché opatření. Nejdříve, aby případné páry kyseliny neohrožovaly okolí, tak bylo rozhodnuto nastavit skrápění tak, aby uniklé páry byly skropeny a nepostupovaly dál. A následně bylo zamezeno úniku té kapaliny jako takové, to znamená, tam jste viděli ty sorpční hady, a zajištění toho místa jako takového, aby nedocházelo k dalšímu úniku. Jeden z těch sudů byl zabezpečen převozovým sudem a druhý ze sudů byl vyhodnocen, že už je prázdný a už nedochází vlastně k dalšímu úniku. Po dekontaminaci těch příslušníků nebo těch hasičů, kteří postupovali nebo pracovali v té nebezpečné zóně, už by to byla záležitost pro specializovanou firmu, která by provedla vyčištění toho prostoru, včetně zajištění těch již zajištěných látek. Tak já jsem velice rád, že jsem se mohl tohoto cvičení zúčastnit. V podstatě to bylo cvičení, taková ukázka, která se prováděla pro mládež, která bude v budoucnosti chemikama. A samozřejmě hasičský záchranný sbor nezbytně potřebuje doplnit stavy chemiků, to znamená, budou někteří z nich i budoucí příslušníci. Z toho cvičení vyplývalo ukázat, že zásahy na chemické látky a na nebezpečné látky jsou jedny z nejsložitějších. Jednak musíme ten zásah vést určitě nebezpečné látce a eliminovat její důsledky, aby se dál nerozšiřovaly, ale jednak musíme umět chránit obyvatelstvo a musíme umět chránit i své zasahující jednotky. Myslím si, že tady to bylo předvedeno velice dobře.
Co se týká Trinzu, tak tam využíváme jejich služeb v tom smyslu, že Svaz chemického průmyslu má velmi dobré znalosti o chemických látkách z hlediska výroby, skladování, přepravy. A to znamená tu činnost na místě, tu taktiku, tu si obhospodaří velitel zásahu. Informace, tomu pomáhá operační středisko a identifikace těch informací využíváme odborníků z chemického průmyslu. Téměř 700 sportovců po 3 dny v Brně zápolilo na 45. mistrovství České republiky v požárním sportu družstev Hasičského záchranného sboru České republiky a 63. mistrovství Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska v požárním sportu. Nejprve se hasiči v pátek 25. srpna předvedli veřejnosti při výstupu na cvičnou věž v centru Moravské metropole na náměstí Svobody. Loni se do kategorií poprvé zařadili ženy. Letos to byly dorostenky a dorostenci. Následující 2 dny požárnímu sportu patřil příjemný areál Vysokého učení technického v Brně. V sobotu to byly překážky na 100-metrové trati a štafeta družstev 4x100 metrů. Za skvělé atmosféry se dařilo národním rekordům. Rekord zaběhla na 100-metrové trati Šárka Jiroušová z SDH Poniklá a ve štafetě překonala časem 61.13 děvčata z SDH Chvalenice 6 let starý rekord. Třetí den patřil královské disciplíně, tedy požárnímu útoku. Na závěrečný ceremoniál zavítal předseda vlády České republiky Bohuslav Sobotka. Společně s brigádním generálem Františkem Zadinou, starostou Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska Karlem Richtrem, hejtmanem Jihomoravského kraje Michalem Haškem, ředitelem Hasičského záchranného sboru Jihomoravského kraje Jiřím Pelikánem a ředitelem Hasičského záchranného sboru hlavního města Prahy brigádním generálem Romanem Hlinovským předali ocenění těm nejlepším. Za celkové výsledky je získali SDH ženy Chvalenice, SDH muži z Božnov a profesionálové z Hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje. V minulém dílu Hasičského magazínu jsme si četli z hasičských pohádek a o jedny takové teď budeme soutěžit. Máme pro vás jednoduchou otázku. Co máte udělat, když vám začne na pánvi hořet olej? Za A polejeme vodou, za B přiklopíme nějakým pevným předmětem, třeba pokličkou nebo plechem, a za C vyhodíme z okna. Není to vůbec složité, protože správnou odpověď můžete najít v některém z minulých dílů magazínu Hasiči, a to buď na internetových stránkách, můžete si najít Facebook magazín Hasiči, můžete se podívat na regionální televizi CZ do archivu nebo na východočeskou televizi V1. A nám stačí napsat na e-mailovou adresu hasiči@vavstudio.cz. V lednovém dílu magazínu Hasiči potom vylosujeme jednoho šťastného výherce. Uzávěrka této soutěže je s koncem roku 2016 a hned v prvním dílu, v lednovém dílu magazínu Hasiči, se dozvíte, kdo z vás tuhle krásnou knížku pro vaše děti dostane. A kdo to bude, to můžete najít buď na internetových stránkách magazínu Hasiči, na Facebooku magazín Hasiči, podíváte se na YouTube, anebo si nás pustíte na regionální televizi CZ, anebo také na východočeské televizi V1. A protože se letos vidíme úplně naposledy, tak vám chci za všechny z magazínů popřát pohodové svátky a co nejlepší vstup do nového roku, tedy roku 2017.